Dnešní doba nám přináší takový nešvar. Mnoho lidí, co chodí za lékaři, se ani léčit sami nechtějí. Protože lékaři jim dávají různé doporučení, režimové opatření a u toho pacienta zůstane hrst léku a to je všechno, co pro to udělá. Lékaři jsou pak otravení a nebaví jejich práce. Protože je nesmyslná. Takže jak poznat toho nelečitelného a co s ním v systému nejlépe? Poznat nelečitelného je velmi jednoduché, ten má neustále výmluvy. Jako slyšíš druhou výmluvu během dvou minut, tak víš, že s tím člověkem nemá smysl pracovat. A co s ním v systému? No, problém je ten, že prostě systém nám přikazuje ho léčit. Což je naprostá blbost a děláme to z takzvané forenzních důvodů, že prostě musíme léčit, jinak půjdeme do vězení. Tak, no a jak často využíváte jako lékaři ustanovení ze zákona o zdravotní péči, že když se pacient nedrží těch doporučení, že ho to dané zdravotní středisko nebo ten ústav může odmítnout, ať si jde někam jinam. Využívá se to vůbec? Já jsem v ambulantně svěřené pracovala, takže nevím, jak to vypadá tak, jak to vypadá tam. U nás, co se týče hospitalizací, můžeme pacienta vykázat pouze v případě těžkých nedodržování léčebného režimu. To znamená, pokud bude ohrožovat, dejme tomu zbraní nebo nějakým podobným prostě způsobem. Tak jasně, ve špitále je to něco jiného. Většinou, když už pacient odmítá léčbu, tak on prostě si sám odmítne, podepíše negativní revers, pokud je nějakým způsobem ohrožený nebo natolik nedolečený, že víme, že může být v ohrožení a pak ho pustíme v případě, že je to svéprávná osoba. Samozřejmě každý má plný právo o sebe rozhodovat, takže pokud on se rozhodne, že nechce být léčen, napíše to, máme na to formulář a jde domů. Nikdo ho nedrží. No a když se vrátíme k těm ambulancím, protože v rámci tvé poradny ty se vesměs setkáváš s lidmi, kteří se léčit chtějí, protože už to, že jdou do privátního sektoru a už je to stojí nějaká kačka. Moje poradna je úplně vlastně o něčím jiným než ambulance. Jo, ke mně lidi chodí dobrovolně, s vědomím, že dostanou nějakým způsobem péči, jak říkáš, placenou péči, kterou jde napřímo. Takže tam je ten přístup už nějakým způsobem zralý k tomu, abychom se domluvili, aby se ta léčebná doporučení dodržovala. Stalo se mi, že jsem doporučila i klientovi takovému, aby si našel někoho jiného. Stalo se mi dvakrát. A bylo to v klidu, prostě jsem řekla, že spolu nám to nepůjde a ať se najdou někoho jiného, který bude líbí hovovat. Dobře. No a co se týče toho zdravotního systému, který je vlastně postavený na těch hromadách léků, že vlastně lékař je vlastně úředník a robot na vypisování lékopisu. Jak ty jako součást tohohle systému v tom systému přežíváš? No proto mám tu poradnu. Aby dělala něco smysluplného. A jaký by byl asi recept, jak tohle změnit, aby se lidi chtěli léčit a ti, co se nechtěli léčit, ten systém neobtěžoval? Samozřejmě takový recept neexistuje. Je to otázka osobního rozhodnutí každého, co vlastně chce a pak se s tím pracuje. Pokud pacient se chce léčit anebo udržovat se ve svém zdraví, tak každý lékař je velmi ochotný mu v tom pomoct, ať už s radou nebo s čímkoliv, co je v jeho schopnostech. A pak je ta hromada pacientů, které jsou ochotní všechno dělat pouze formou nějakých léků a sem tam nějaké to režimové opatření, no aby se to neřeklo. Ale třeba standardní je takový
tlustý diabetik, který vám bude tvrdit, že on ke svačině jenom to jabličko, jako nic jiného. Já nevím, proč všichni jedí jenom to jabličko, že nikdo si nevezme pomeranč nebo hrušku. A jako slyším o svači, jabličko na svačině, tak už vím, kde jsem. Jasně. Ale zapomene říct, že je ve štrůdlu. Ne, spíše zapomeň, že jsem měla ke snídani, k svačině, k obědu a k večeři a k druhé večeři. Jo. Dobře. A tak. Takže vlastně jsou ti lidi, které přichází k lékaři, tři typy v podstatě. Jedni, kteří jsou uvědomělí, pak jsou ti, kteří jsou ti, které radí chemické léky, prášky a podobně. A pak jsou ti, které očekávají, že ti prášky za ně udělají všechno. Jasně. Jo. Prostě vrátím se k tomu, protože to je opravdu úplně nejčastěji viditelný pacient, který si prostě koupí dva balíky sušenky, jako takový s cukrem a se vším. A pak řekne, jak to, že mám vysoký cukr, že ti já beru ti léky. Jasně. Já se teďka spíš zeptám statisticky asi odhadem, že ty statistiky asi nejsou žádné oficiální. Ta první skupina asi bude nejméně početnější, protože ten, kdo se... Tak půl na půl musím říct. Jo. Půl uvědomělé a půl ten zbytek. Jasně, no a bych řekl asi nejméně... No, tak to není půl na půl, protože si dala tři skupiny a když je to půl na půl, takže ta bude nejméně početnější. Protože se ani k tomu lékaři, ta moje myšlenka je, že se k tomu lékaři dostanou, až když jim ty opatření, které jim velí zdravý rozum, nezabírají. No, protože... některý si nechávají pro zvědavost, pro jistotu prostě jednou za čas vyšetřit. Jo, to takové lidi taky existují a není to už nějaká choroba duševní? Ne, oni prostě, aby se ujistilo, že opravdu jsou nadále zdravě, že to, co dělají, je to správné. No, to už mi zavání tímhle, že zdravý organismus snad neexistuje, ne? No, jde o to, co se všechno vyšetřuje. Mm-hmm. Určitě existuje zdravý organismus v rámci nějaké normy, která souvisí s věkem a s čímkoliv, s pohlavím, jestli chceš a tak. Ale ujistit si, že opravdu nadále mám jonty dobré, že nadále mám cholesterol dobrý, že nadále mám ledviny dobré. Čili to, co dělám, dělám správně jednou za rok nebo jednou za dva roky. Já jsem nebyla 8 let na preventivku své praktické lékařky, protože z různých důvodů se mi stávalo taky, že jsem měla nějaké odběry, jo, když jsem měla jít na operaci kolene, takže v rámci operačního, nebo já už nevím, prostě párkrát se mi stalo krev. Takže jsem věděla, že to mám v pořádku, jsem necítila potřebu chodit na preventivku, když už mě odchytla. Tak mě šokovala dvěmi věcmi, které úplně zůstávají běžně mimo mě. Zaprvé řekla, takže vám uděláme všichni odběry i cholesterol. S tím důrazem na tím cholesterolem. Tak jo. Pak mi udělali EKG a přišlo mi ukázat, že to mám fakt jako úplně jako perfektní. Válím, no, tak já vím, že to mám dobré, jsem si to nechávala dělat. A pak jsem mi ptala, jestli jsem už byla na mamografii, jsem řekla, že ne. No ale ve vašem věku to už musíte. A teď jsem řekla, jako, jak mi věku? Jaký věku? Tak nějak člověk opravdu zapomene na to, že jaký věk, jako. Takže, no, říkám, v rámci toho, že člověk jedno za čas nějakým způsobem zkontroluje, že dělá věci správné, co by ne. Dobře, takže já pro dnešek děkuji. Také.